Všebořický McDonald si na nedostatek hostů stěžovat nemůže, ale tentokrát zde bylo mimořádně živo. Za pult se totiž postavili hokejisté Ústeckých lvů. Přišli podpořit dobročinnou akci společnosti Ronald McDonald Charity. Jedná se o charitativní akci, kde výtěžek z hranolek, který se dneska prodá, upozorňuji znova, po celém světě, jde na charitativní účely pro dlouhodobě nemocné děti. Z českých McDonaldů půjdou peníze na stavbu domova pro matky dětí, které se léčí na onkologické klinice v Motolské nemocnici. A příspěvek to určitě nebude zanedbatelný. Minulý rok se nám podařilo vybrat 1 800 000, já to musím přečíst, 1 802 483 korun, což je krásná suma. Aby se hranolek prodalo ještě více, rozdávali k nim hokejisté také volné vstupenky na utkání proti Chrudimi. Celkem se této akce zúčastnilo 6 ústeckých lvů. 3 z nich byli za pultem a zbylí 3 rozdávali podpisy fanouškům. Servírování hranolek si ale vyzkoušeli všichni. Taková zábava, trošku něco jiného, než děláme každý den, takže je to fajn. Je to pro děti, takže to je hlavní jako důvod a to mě baví. Jim to úplně super, mohli by tady pracovat. Kdo byl nejlepší? Asi Šafr. No dobrý, je to, přišli lidi a hlavně je to na dobrou věc, takže si myslím, že je to super. Fanoušci se nakonec také sešli v solidním počtu a tak se jak na hranolky, tak i na podpisy vytvořila dlouhá fronta. Za kým jste se dneska přišli podívat na tu charitativní akci? Tak hlavně za Rokem Pajíčem. Tvůj oblíbenec? Ano. No nevím, jak za Rokem Pajíčem. Já mám všechny ráda. A nejvíc, určitě nějakého favorita máš, holky mají vždycky nějaký favority. Ani ne, já mám ráda všechny. Celkem už ústečtí hokejisté podpořili tuto akci po 4. a určitě ne naposledy. Takže 20. listopadu 2010 v Mekáči na shledanou.